Takže čau lidi, tady je si a ty já zdravím, dnešní video jsem tady společně se svojí nevavříkám. Takže čau lidi, já jsem si a ty jsem tady společně se svojí nejlepší kamarádkou. Já jsem Sofia, možná mě znáte. Podněkat, ahoj. Dneska tady budeme hrát pravda nebo úkol, ale my to budeme hrát jenom na pravdu. Takže první otázka, kdy jsi naposledy lhala? Ráno, dneska. Kde jsem naposledy lhala? To ti nevěřím. Já nevím, já si to nepamatuju. Tak jo. Poslední čas, když jsi brečela. No. Naposledy jsem brečela asi dvěma dnama. Tři dny zpátky, já nevím. Co se nejvíc bojíš? Volku. Já se bojím, nevím, že ztratím třeba lidi, který mám. Jo, to taky. A nebo lidi, který, na kterých mi záleží. Mm-hmm. Co si nejvíc na světě přeješ? Co je taková tvoje fantazie? Nevím. Jako, já kdybych si mohla vybrat nějakou fantazii věc, kterou bych fakt jako měla, tak být upír, to je jasný, ne? Poslední člověk, kterýho jsi vyhledala na Instagramu, je nejvíc divná věc, kterou si kdy v životě jedla. Nejdivnější věc jsem jedla sušený červy, jedla jsem šneky. Nejdivnější. No. Červy sušený. Máš nějaký skrytý talent? Ne. Stoukování. Jo. Jo, to kdybych chtěla po tobě, abys někoho našla, tak ty reálně najdeš, že to je o něj, o tom člověku zjistíš všechno. Hmm. Kdyby si mohla být v nějaký show nebo v seriálu na Autobanks, anebo v Marvelu, jakoby. Já bych chtěla být v Upířích deníkách. Marvel a Autobanks, ale nesměla bych chcípnout v Marvelu. To je největší chyba v životě, kterou jsi udělal? Že jsem se začala bavit s dvouma lidma. Zamilovala jsem se do jedné osoby, která se to nezasloužila. Mm-hmm. Co je nejhorší věc, kterou ti nikdy někdo udělal? A zahrávala se se mnou. Jako mě hodně lidí říkalo dost hnusných věcí, ale já nevím, jako už předtím bylo toho hodně. Kdyby si mohla chodit s někým z tvých kamarádů, kdo by to byl? Nikdo. Nich je víc, veď. Nic k ní necítím, ale chodila bych s ní. Asi no. Čo nejvíc lituješ? Že snažila jsem se zachránit přátelství, který za to vůbec nestálo. Jo, já nevím. Ten člověk teďka momentálně dělá, že mě absolutně nezná. Asi nemám jako nic. Vyjmenuj jednu věc, proč si myslíš, že bys byla špatná přítelkyně. Myslím, že já hodně lidem jakoby nevěřím, co jsem zjistila, tak hodně lidem jakoby nevěřím. Takže pravděpodobně to, že nevěřím. Bys měl trust issues? Jo. Já jako asi na jednu stranu taky, když jako jsem reálně nebyla ani ve vztahu, ale prostě to mám jako u každého pomalu, že nevím, že jim nevěřím kolikrát. No i někoho, koho si předstírala, že máš ráda, ale absolutně toho člověka nesnášíš. Ta jedna otravná osoba. Jedna otravná, kterou... Na co nejvíc žárlíš? Na lidi, kteří mají partnera a absolutně se nezaslouží, protože se chovají jak děvky s prominutím. Hala se někdy kvůli svýmu věku? Jo. Já jsem hala, když jsem začínala s YouTubem, tak jsem hala, že mě asi nějakých 13 let, protože mi bylo 11. Celebrita si myslí, že je overrated. Harry Styles. Jo, ten taky, toho jsem chtěla říct. Styles určitě. S tím mám nějaký fanoušky, tak prostě, to pár sorry. A já apologize, but... Yeah, sorry, že mluvím anglicky, já jsem zvyklá už na to, ale... Ghostoval jsi někdy někoho, že jsou vyloženě úplně ignorovat. Jo? Já to dělám furt, tam prostě ten týpek mi furt píše. Hal jsi někde svýmu kamarádovi? Jo. Někrát. Promiň. Kolikrát to letuju? Ale já to měla jako blbě mínění. Mm-hmm. To je bohužel. To je, co by ses ráda naučila, jako věc, jako skill, jako který by ses ráda naučila. Že to by je něco nadpřirozeného. Nevím, nějaký další jako jazyk. Donutit člověka, aby udělal to, co chceš. No, ale ne v tom blbě mínění. Mm-hmm. A nevím, člověk by se zamiloval do někoho, kdo je absolutní s prominutím debil a nezaslouží si to, tak bych toho člověka donutila. Něco jako ovlivňování u upíru, že bych toho člověka donutila a toho člověka prostě nemiluje.
Mm-hmm. Jaký země by ses chtěla podívat nebo se odstěhovat, ale nesmí to být USA nebo United Kingdom? Turecko. Bulharsko. Miluji Bulharsko. To je poslední věc, kterou si vygooglila. Takže tohle, co by bylo konec pro dnešní video, jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli ne, tak dejte dislike, mě to nějak úplně jedno. A hlavně odebírejte ten kanál a pište komentář. Ano. Mějte se krásně a čau.